Vidím ocelový hnusný chlupatý nohy. Ale prdel nevidím, počkej. Hele, ocelíku, ukáž prdel. Třeba ukáž ještě koule.
Proč teda nefilmuješ takovýho? A nebo Petra. Hej, jo, nespíš to! Ani! No? Toč to! Ty to točím! Na mě! Ani! Já jsem viděl Podhoreckýho! Ani! Toč to! No? Nemusí jenom uslyšet. Ale pánové, jsem to dělal pro Pavel, takže musím jít na hodně nějakým způsobem. A co to jakoby poděláš? 3/4 na 4. Pepo! A to se šlo pivé. Ale kluci, nějak se musí dostat na hodu. Ještě je pravdu tom. Takže, Anko, napiš mi 2×2 = 4, takže jsme 2 dvě. A jak to, že ty ne? Jenom. Já jsem král.